pokusné vysílání. Detku, něco nám říká, těšíš se na výlet? No, víš, že se těším. On se zase těší. Zase do sudé. Ano, no jasně, kam jinam. Tak zkouším nový mikrofon a stejně se to třeba. Pořídil jsem si proti třepací utilitu, ale ten vlak je tak hrozný, že to... Jedeme bádat dosudet takzvané Urquell. Já. Budeme vás posledně informovat. Tětku, řekni našim divákům, kde se nacházíme. Už je to tady, už jsme v Moravském Berouně. Ale... Už vyrážíme. Jmenovalo se to Bern, protože je to Sudet. A opět si zaspívám svůj song. Sudety krásné, Sudety mé. A jdeme bádat. Nacházíme se u pramene, jak se jmenuje, asi Ondráš, protože tady je fabrika na Ondrášovskou kyselku. Točka je dědek, který přijel zachlastat, takzvaně. Solázní, lázní Ondrášov. To ne je solázní Ondrášov, já se pokusím, mám teď uvázaný mobil, speciálně jsem si vzal glgací hrnek. Lázeňský hrneček. Takže pokusím se lokat tuto vodu. Už můžeš je zachlastat, dětku. Lahodná Ondrášovka. Dětku, ukáž. Tentokrát bez příchuti. Je cítit po vajíčkách. Ja. Ale jinak lahodná. Dělej, jak ti to chutná. Nic lepšího jsem letos ještě nepiju. Jak v lázních. Jak v lázních. A tady takzvané Chrchel neboli Kozidech, stadion typ 11, na tím jsme se něco nařádili. A tady lyže, na které jsem taky jezdíval. Takže toto je pro mě mládí. Můžeme soudit. A tady ta baterka úplně vlevo je přesně ta, co mě spadla na Holštejn, mě dolí do Moravy. 50 let mě to nikdo nevěří, ale je to tak. Připrav se. Už? Jo. Co jsi říkal? Jdeme na pivo, pojď. O pivě. Víš, že já pivo skoro nepiju. A dětku, to jsou zas ty naše badatelské konce. To zas bude hruze. A já jsem se mi nechtěl. No teď. Tam v tým parku bude ležet tvá polozhnící mrtvola. Abych nezmrděl. No, aspoň bys nesmrděl.